dnes uvidíte. Já to mám do prstu. Kurva, zrovna nemám rukavice. Piči, jak se to dostal, mám? Zdar, já jsem Rosy a tohle je první video z Airsoftu. Hra se odehrává na Jelení skalce v Novém Městě na Moravě. Hrajeme 1v1 s mým bratrancem Markem. Asi nemusím připomínat, dejte like a odběr pro další díly. Čau Mari. Jo, sap. Co budeme dneska dělat? Hele, dneska budeme se střílit po sobě, akorát nás tady jeden takový zmrt. Ani nás na to zdraví čurák, ne? Určitě jdem celou Jelení skalku, jestli tam nic nenajdeme od toho. Já začnu někde tady, jo? Jo, jo. A cíl můj je dostat se kam? Na skálu. Okay. Tak jo. Vypadá následující. Snipit ho vole s M4. Tohle mají krasavice. Tak uvidím, jak nám to půjde. Mám docela výhodu, ale má nekonečný hápek, tak uvidíme. Zkusím to zakampit za nějaký spot, za který mě neuvidí moc. Že bych to viděl takhle nějak. Ale je to on? Tak co, Marie, kde seš? Hele, jo, já jsem asi ready. Vidíš mě nebo ne? Přepínám. Oh, můj bože. Měl ho první najít. Ale už ho vidím. On je tamhle zádu. Vchází tu zprava. Takže já musím dole. Může je pojet do lesíka. Mě nesralo. Tak už vidím. Daleko moc. Už ho nevidím. Je v lesíku. Do piči. No, nevidím toho čuráka. A hit, ty pičo. No, mám. Marie, co jsi říkal? Připravený, tak mi řekni, jo? Začneme další. Jistě, pane, jistě. Nejkurva jebatí. Ty vole, co jsi to mě první zkontroloval? Až se mi z toho skurvil zásobník, dobrý. Problémy, vole, po dvou letech. No nic, začnem hrát, uvidíme v průběhu hry, jak to dopadne. Teďka jsem to potrolil, takže v piči. No nic, jedem na to. Tak jdeme taky do stromků, ne? To je z druhé strany teďka. Zprava nejde. Jde ze zdola. To je parchant.
Na jedna V1 to chce vole nějaký od zavřený prostranství. Ne tak skurvně obrovský. Nebo můžem dát mezi skalkou, to bude lepší. Piči, jak se to dostal, mám? Hele, dal bych to jinak, dáme mezi skalkama. Tě nemůžu najít, vole. Nemůžu tě takhle najít, vůbec. A teď jsem přemýšlel, jestli si mě všimneš. A chtěl jsem mě střelit někam, ale už jsem si všimnil, že se otáčí. Tak takhle na blízko říkej mám, máš. Okej, okay. Já jsem si šel vrchu. Ty vole, jste si ti vůbec nevšiml tady. Ne? Jako čekal jsem, buď půjdeš takhle dolem, ke říkama. Já jsem říkal taky, ale pak jsem přišel na nějakou střelbu a říkám, co říká tím. Střelbu? No, tam střílet. No. Já jsem Dobře, takže máš poslední život a budem bránit jenom tohle? Máš začínat tady? Já budu začínat na druhé straně. Alfo, jsem na místě. Palit mi prdel, Alfo. Myslíte, že to udělá? Že mi pak políbí prdel? Tyhle tady gameplay k hovnu. Jdi zbleva. Ty vole, jak jsi tam kurva vzal? To mě poser. Taky ti to napadlo. Už jsem tam šel, ale čekal jsem, že půjdeš vole zleva. Dáme výměnu stran a dáme znovu. Jak jsi tady kurva vzal? Hra, pane. No nic, teďka ho musíme sundat. Jinak tady půjde. Dobře, zahrajeme si hru. Hra se jmenuje Najděte Marka. Já prostě budu střílet, ale... Jo, střílej. Já, to bylo do prstu. Kurva, zrovna nemám rukavice. Já nevím, jdu si pro ně. Hlavně, že jsem se je kupoval kvůli tomu, že? No. Mhm. To nechtu? Ne, do klombu, vole. Ty pičo, jau. Já jsem to slyšel. Ale úplně jsem si našel spot, kde bylo mraveniště, a mě jsi mě neviděl? Ne. Fakt ne? Ne. Tam bylo černo, jsi černý, takže... No právě, to bylo úplně dobrý. Dobrý, vole, dal bych prostě, že si dáme, třeba já budu tady, ty budeš na druhém konci lesa a prostě si dáme to takhle prostě přes střelku. Takže mám jít já dozadu nebo ty půjdeš dozadu? Kni běž ty. Tak jo. Když jsi tolikrát vyhrál, tak se projdeš. Tak mám takovou chuť ostřej do prdele, ale... Možná trošičku... Dobrý klid, ne? Pane Tachyre. Jdu si pro vaši prdelku. Možná je to moc uchylný, ne? Že tu můj bratranec. Sorry, takhle jsem to nemyslel, fakt. Sorry. Hehehe
Až budete ready, tak řekněte, pane. Civil. Civil. Opakuju, civil. Tak je trošku postrč. Vystřel směr ke mně. Full auto. Aspoň vím, kde se nachází, debil. Ok, ok. Jo, už vidím. Teď nevím, jestli jsem dostal, ale nevím. Cože? Civil. Ty vole, gun. Ganu! Kurva, kde mám tu svoji malou? Ganu si mi trefil! No chtěl jsem si vzít tu malou, ale... Nemůžu ji najít, kurva, zas. Vím, že mě vidíš. Mám! Ty vole. Jsem musel ručně, ne? Je takhle. Ahoj. Polož mi, pane, ty vole. Jak ho ještě jsi netrpěl? Skurvený kámen, kdo ho tam dal? Ty jsi takový... Já myslím, že jsem kopil, že jsem tě trpěl. Ani piču. Neviděl jsi mojí malou ganu? Však jsi měl zapasem? No mě ano. Mám ji tam někde? Ganu? Jsi changem ganu? Tři životy dáme na vzdálenost, jakmile dostaneme shoot, tak se vracíme. Jo? Na náš na nějaký spawn point, který si učíme a budeme zase tu rovinku, jo? Jo, zase prohraju. Jo. Ne, prostě budeš mít tři životy, pak se vrátíš na nějaké místo, já počkám na tom, na jakým jsem byl. A to samý budu dělat já, jo? Ok. Nic, hra ne? Hra? Ty vole, takovou dálku se mi nechce běhat, vole. Stačí ti to? Vidím tě, běž víc doprava a dozadu. Stačí? No, to je jedno, hra. Je debílej. Takže zas musím pušovat, jo. Super. Jdem, doprava. Na zem, tamhle, do křoví. Bych aspoň kurva viděl. Kam to střílím a nemůželi si mi brýle. On tam čupí ten strač. Já nevidím. Mám? Vůbec nevidím, kam to lítá. Máš prděl. Já s touhle nevidím, kam to lítá. Příště jdem na ten kravín, jo? Příště na kravín.
Fuh, už jsem docela unavený, ty vole. Málem jsi se tady dneska zabil. Ještě kolem, ty vole, ty krám. Mě prosím. Malý stromy, malý stromy, malý stromy, malý stromy. Mám? Jo? Ty vole, mě se furt nechce chodit zpátky. Doufám, že mě rozuměl. Ano. Skol! Jo, já střílím bez kuliček, dobrý vole, dobrý zásobník. No tak pušni. A piče, takhle otáčet se nemůžu. Musíme to nechvíli ukončit. Dám si kamufláž a jdem. A jdeme, pičo. Ty vole. Počkáme. Mám. Mám. A já jsem to pojebal. Líbí se mi ti moje kamufláž? No to je moje kamufláž, ne? No, no, pro koho jako? Pro mě. Dobrý. Chcete zas potrénovat? No, nevědět, že nechceš. Ty pičo, vůbec. Máš poslední slova, výherci? Hele, bylo těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Tak bych to asi zhrnul. Ještě těžko ve tvým mámě. A... Chvíle.